Čusák, vítám vás u mého dalšího videjka a to je Bed Wars 3. díl, ano, hned to točím, potom druhém. A nějak se mi tam to bylo v průběhu natáčení, ale tak jsem tady jinak s Marvexem a s Mentem a tyhle mě nechtějí zabít, takže já jdu skočit do vojdu. Počkejte, jsem tady sebrala zlato. Sorry, tady máte zlato a já se jdu zabít. A jdu za Marvem. Ano, vím, že jsem divná, ale tak já jsem se nějak chtěla dostat k Marvexovi a k Mentovi a toto je můj způsob. Oni jsou tamhle. No ty smiley. A jako já bych docela ráda šla za nima. Počkej, zbož to tady. Já potřebuji, abyste to zbožili tady. No, díky, a zbož to tu. Potřebuji k ním, víš. Ještě tamhle. Jo, tak to zbož. Potřebuji k Marvovi. Pokud tam bude. Chci za Marvexem. Oni tady nejsou. Já chci Marvexe. Za každou cenu musím jít za Marvex. Jde Marvex, musím jít najít Marva. Počkat. Jenom kdyby se mi to vyplo v průběhu natáčí, znovu se omlouvám. Protože to neudělám nesprávně. Čím by se mi to vyplo, moc se omlouvám. Počkej, ty jsi jim zničil postel? To nesmíš jim zničit postel, teď mě Marvex zabije. Jinak je tady Marvex a Ment. Musím utíct. To je hlavní, musím utíct. Oni mi dají pod moje video dislike. Oni vlastně neznají, že jsem youtuber. Proč já chodím tak křivě? No nevím, proč jim ten náš zničil postel, když červení jsou hodní. Červení jsou hodní. A já musím jít zrovna v týmu s takovýmhle noobem. Nevím, kde tady. Ale jsem tak naštvaná, že chci nikomu zničit postel, takže já jim zničím postel. Každopádně vůbec nevím, kdo tady je. Ahoj, to jsem já, ta co ti dávala těch 30 kousků zlata. Ten na tohle to nejde jumpnout. Problém. Ono má úplně stejný skin jako na mobilu. A nemám tam ty křídla. Je problém. Jedno, já se bojím, že se mi to vypne v průběhu natáčení. Já už tak tady mám natočené video. A zase tady nefungují nějaký systémový funkce. Jump! Chci k tobě. No. No. Kill. Orangeteam. Nezabije hlavně. Můj hráči. Blbě ještě ke všemu. Tady killuješ červený, to se nesmí. Killovat Marvexe. Tam se někdo bagnuté. Určité village. Kam se všichni poděli? Záhada ztracených lidí tady snad? Ježiš. Víš co, jdu pro kumpa, jdu tady všem zničit postel, protože mi už všichni lezete na nervy. Až mi tady cinkne, že Marvex nebo Ment nahrál nové video. To bude ono.
Nic, já běžím. Běžím ničit tady všechno. Běžím zničit oranžovou. A zelenou. Na zelenou jdu první. Pak jdu na oranžovou. Ta oranžová na mě je hodná. Proč já vždycky musím spadnout? Zabij mě světa. A zrovna chytnu jeden iron, super. A já si potřebuji koupit krumpač a za ten se asi nekoupím za jeden iron, ne? Ne, za 2. No. To je jedno. Chci vzít krump? A jde muž. Ta červená byla na mě milá. Mám si to cedulku. Mám baby imben 0. Tak to tady nemusí být. Jedno. Nechci spát. Počkat, je tady oranž? Není. Super, tady na oranž. Nechci spadnout. Jediný, co nechci. Cože?